přátelé, hudba nevymáchaná. Dneska se budeme bavit o baskingu, a to s Ludvíkem Kulichem. Zdravím, ahoj. Čau. Pavlem Peroutkou. Ahoj. A Kubou Dušou. Čau. Pánové už si splnili povinnost, protože jeden neměl trsátko, druhý neměl kalafonu a třetí struny, jo? Což je taky přesně ten důvod, proč my to děláme, protože vždycky ty, který přijedou, tak víme, že vždycky něco budou potřebovat. Jo? Takže vy přijďte taky, protože určitě tak něco budete potřebovat. A co budete potřebovat, to si tady řekneme s klukama. Co? Jdem se podívat na kytary. Super. Kluci, věčná otázka je, jak kvalitní nástroj si člověk má na svůj hudební produkci pořídit, ale pokud se budeme bavit o baskingu, tak najednou se nám úplně mění priority. Je to tak? Tak jasně, je to tak. No tak asi na ulici si nebudeš chtít pořídit nástroj za 200, tak takový možná levnější, nějaký odolnější. Odolnější nástroj. Potřebuju zodolněný nástroj, který vydrží hraní na ulici. Co? To je vlastně docela solidní zadání, že jo? To je vlastně celý, no. A jo, jo. Kubo. Univerzální, prosím. Kubo, ty jsi říkal, že jsi nechal něco jako takovýho postavit, to zodolněný neplatí, ale ty jsi spíš hledal ty cestovní velikost, je to tak? Přesně tak, to je pro mě, jsou dvě kritéria, cestovní velikost a schopnost ty kytary, aby ladila. To mě se na kontrabas nikdy nepovedlo, ale všichni mi tvrdí, že to nebylo tou basou. Máš podobnou zkušenost? No tak, hele, s basou je to trošku složitější, to se vždycky jako otrok, že jo, samozřejmě nástroje a tahat se s tím je docela složitý, no ale vždycky jsme to nějak dali, jako zvládli jsme to, ale na tu ulici prostě ta basa patří a jako těžko to něčím jako ošálíš. Pajův kontrabas má výhodu, že má ten velký futrál a já ho v něm viděl spát třeba na pláži, že ve stínu. Jako spát ve futrálu, to mám s tím jako dobrý zkušenost. Něco za něco. Hele, na Ježkárně to bylo dokonce tak, že já jsem byl línej chodit jako po těch koncertech jako domů, tak jsem chrápal ve třídě a byl jsem jenom přikrytý tím futrálem a čuměli mi z něj nohy, že? A ráno tam chodila uklízečka a ta vždycky vyjekla a říká, prosím vás, až zase budete spát ve futrále, jo, dejte si aspoň jako kravatu prostě na kliku, jako. No, takže vím, o čem je řeč, no. Tak Taylor, to není úplně jako špatný výrobce. A máme tady i nějaký drobotiny. Tak něco vyberte, kluci. No tak, jak říká Kuba, on by šel asi po těch menších kusech, že jo? Menších, akorát je problém ten, že právě neladějí. Proto jsem si během těch let, co jsem báskoval a cestoval, že jo, hlavně s báglem na zádech, potřeboval jsem malou kytaru, tak jsem vystřídal třeba 6 různých malých kytar a žádná nehrála dobře až do té poslední kytary, kterou mi vyrobil Ondra Holoubek. Jenže u Ondra... Štěpán Holoubek teda, oni na tom makali oba, tak abych mu nekřivdil Štěpánovi ještě. Hele, ale tady vidím šrouby, to normálně ještě jako rozšroubuješ a můžeš to jako složit. To je jak princip Little Jane u Furcha. Viděl, že jsou ale... skládací kytary, že? Jsou jako jo, takový jako, že ale dáš do bagu. Ale to není případ týhle kytary. Tahle stane, asi šrouby se nevyšlím. Jo. Tahle stane, nevypadá jako pakovací. Ne. Jo, tu pakovací to má Viktor Levitus, jestli ho znáte. Kytarista, co hraje na ulici. To u ní jsou mraku a tyhle ty kapely, tak tam on hraje a má tuhle tu kytaru skládací a má jí právě jako na ulici. To dělá Furch, myslím, že... Furch, no. On to pojmenoval po ségře, která se jmenuje Jana, takže Little Jane. A já jsem teda viděl, že to vybalili z toho futrálu, nasadili tam ten krk. On tam má nějaký jako mechanismus, že to nasadil a rovnou to jako... Normálně to ladilo, jako nerozladili. Jo, jo. Kdyby ta kytara měla znít jako nahlas, i když je malá, že jo? Aby se člověk prosadil na té ulici, když nemá třeba to kombo, což já jsem nepoužíval, protože jsem baskoval jenom v rámci nějakého cestování, že jo? Abych si na to cestování vydělal. A s akustikou, že jo? Takže jediný zesilovač je tvrdý trsátko. Od 2,5 mm tvrdší. Jo, prkno prostě, pořádný, prkno. Podle tohohle se pozná teda, jestli ta kytara ladí nebo ne, že jo, se zahraje flažolet. Pak se ten tón zahraje, mášknutý, mělo by to znít stejně, že jo? Což je tak jako... Ne... O tolik to není, je to trošku ejš. No, přibližný je to, tady už je to trochu víc. Kluci, a jak často jako hrajete na ulici úplně střízlivý, jako tohle to je v toleranci, ne? Úplně stejně. Počkej. Já už několik let jako na ulici nehraju ani ožralej, takže... nevím moc, jak to chodí dneska, ale prostě... Tím to je. Ne, já jsem chtěl říct, že ta tolerance je někde jako třeba pro řidiče v Itálii, taky něco to snese. Prosím, prostě. Nějaká hladinka. Jako. Jo, něco je to skoro nutnost.
Tak jdem se podívat dál. Můžeme najít nějakou takovou, jako, ale do 10 třeba. Něco do 10. Do 10 000. Tak to odpočítáme. Co? Máte tady takový věc? Určitě, určitě. Tady najdem všechno. Počkej. Kort. Kort R70 v levorukém provedení. Zahraj na levou rukou kytaru. Pojď. Na Hendrixa. Jasně. Ty se zbál, že to nebude naladěný a já ti dám levou rukou. Počkej, hele, tyva, tak to jsem ještě asi nikdy nedal. To ty akordy bych nedal, kamaráde. To chce trénink. No zajímavý pláš. No a to se říká, že hraje s Anetou Langerovou, jo? Aneto, jo? Takhle hraje Ludvík. To je hrozný. Zrcadla ne. Ale tak dobře, tak tady máme, tady už máme asi něco, co by si mohl. Tak to už jakože. To si něco s máčkou dalo, ne? Možná. Asi jo. To je zní, že nepotřebuješ tvrdý trsátko skoro. Ale jo, tak tvrdý trsátko se prosadí. No ale to by už by se dala, že? Ale zase třeba jako, hele. Ještě kdyby měla snímač, protože kdyby třeba náhodou bylo potřeba jí přizvučit, veď, tak bys... Kdyby to bylo povolený venku? No hele, ono jsou místa, kde to povolený je, že? Ale takzvaně tichý a hlasitý básník. Už pak člověk musí řešit, že jo, přes úřady. Jasně, na jasně. Mapách. A to už si řekneme zase za chvilku. Tak jo, tak pojďme ven. Tak dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu Hudby nevymáchaný. Dneska se budeme bavit o baskingu a mými hosty jsou Ludvík Kulich. Zdravím, ahoj. Pavel Peroutka. Ahoj. A Kuba Duša. Čau. Když nám chlapci začnou vyprávět, tak oni nám nejdřív zahrají tak, jak se sluší a patří. Tady hezky. Na ulici, na parkovišti, za zvuku motorů, chodců a prostě všeho, co nám ulice přinese. Živá ulice, živý zvuky. Tak pánové, je to na vás. Tak jo, jdem na to. Raz, dwa, trzy.
Pánové, děkujeme za píseň All of Me. Ludvíku, tady máš mikrofon. Není náhoda, že jsem si pozval Ludvíka, protože my se známe spolu z kapely. Takže je to, tak? To sice už pár let, ale to nevadí. A už tenkrát si vlastně říkal, že jezdíš báskovat. Co tě k tomu vedlo? Proč? Nebo jak jsi začal? Jak tě napadla ta myšlenka? No hele, ta myšlenka mě napadla, nejenom mě, ale mýho kamaráda taky, Tomáše Stehlíka. A napadla nás na turné v Německu, kde jsme jezdili s takovou muzikálovou show, asi 4 měsíce. A napadla nás vlastně trošku z nudy, protože mezi večerníma koncertama bylo jako vždycky přes den dost času. Tak jsme začali hrát jen tak v dů, jako na pokoji. A pak nás napadlo, když vlastně jako jezdíme po tom Německu a poměrně jako velký města, tak jsme s tím vylezli ven a začali hrát na ulici a začali budovat trošku repertoár na tu ulici a trávili jsme tam nějaký čas. Krátili jsme si dlouhou chvíli a vlastně jako i pro zábavu. Jasně, mezi koncertama jste si šli zahrát, to je docela tradiční. Tak muzikanti dělají. Jasně. Potom, když jste se vrátili, tak kdy jako přišel první moment, že jste si řekli, to bylo super, nebo prostě pojďme se vrátit na tu ulici a pojďme jako hrát. Protože přece jenom jako chápu, že se nudíte jako na tom turné, opravdu není co dělat, se buď propije, nebo prostě pronudí, že? No je to tak. Vlastně to docela dlouho trvalo, než jsme zase jakoby vlastně si vzpomněli na to, že nejste na to hraní na ulici probíhalo. Už to nebylo úplně z nudy, ale bylo to cílený, jo. Já jsem v té době začal hrát trošku víc v dů jako s kamarádem, s Vraťou Simonem a v jednu chvíli jsme si řekli jako hele, pojďme, vezmeme auto. Máme volný víkend, zajedem si prostě zahrát jen tak. To se stalo. A rovnou jste jeli prostě za hranice? Rovnou jsme jeli za hranice. My jsme se trošku báli tady doma. Že by vás někdo poznal? Že by nás někdo poznal a že by nás někdo jako nechtěl slyšet, že by jsme někomu vadili. Ale zároveň tam bylo taky takový to, že spojíš výlet s příjemným s užitečným. Jako. Pavle, jestli můžu poprosit, jestli k tomu přišel jak? Já bych měl ještě taky říct, že mý hosti jsou všichni jako profesionální muzikanti. Jo? Pokud jste někdo nepoznal třeba jako z kapel Spiritual Quintet, nebo třeba od Anety Langerový, jako, takže to jsou muzikanti, kteří se žijou profesně hudbou. A v mým případě teda nemůžu říct, že to bylo od začátku, vlastně to jako profesionálně jsem začal hrát opravdu profesionálně až se Spiritual Quintetem, bylo 2012. A předtím jsem dělal muziku spíš jako koníček, zábavu a v podstatě k tomu patřila i ta ulice, mimochodem, kde vlastně, možná, že byl úplně první takovej uliční zážitek byl, když jsme se snažili s bratrem vyžebrat na autobus někde na nějaký zastávce a vyndali jsme nástroje, zahráli jsme a na tu jízdenku jsme si vydělali, tak to byl taková první chuť toho, víš, jako toho výdělku prostě. Zjistili jsme, že takhle se dá taky vydělat peníze, to jsme vůbec netušili, že jo. A je to ten vyšší level, že jo, nejdřív jsi žebrák, že jo, a pak teda, jak když jsi muzikant, tak jak říká Cimerman, tu už jsi výdělečně činný hudebník, tak to byla ta první zkušenost s penězi, s výdělky z hudby, tak to byla taková první. Takže nejenom Alina Brothers, ale Peroutka Brothers. To dokonce bylo, no, to je pravda. No, takže to bylo takový první, ale vlastně opravdový básking, nebo takový to cestování a báskování po těch městech jsem vlastně zažil teprve s Ludvíkem třeba, když jsme si udělali takový to trio, do kterého já jsem byl přizván a hráli jsme takový jako a la Gypsy Jazz, nebo takový ty standardní jazzy po ulicích a vydělávali jsme si v podstatě na takový, jako řekněme, výlety po Evropě na náklady. Jasně. No to je taky jedna z otázek, tak už jste to rovnou nakousli. Jako kolik peněz jsi schopný si takhle vydělat? Tak dáš to? Možná Kuba. Kubo, ty jsi žil vlastně dlouho v zahraničí, takže no, tam se s tím živil? No já jsem v podstatě jako začal s tím baskingem kvůli tomu, že jsem cestoval normálně s báglem, že jo, klasika jako. A potřeboval jsem si na to cestování jak vydělávat, no. Takže nejdřív jsem... A bohužel si uměl na kytaru, že jo? No nejdřív jsem se snažil ty prachy jako vydělat jinak, že jo. Já jsem třeba pracoval na nějaký farmě a pak jsem odpoledne šel na nějaký trh prostě. A tam bylo dost lidí, že jo. Jak my baskeři říkáme, velká průtočnost. Takže jsem chyt příležitost za pačesy a prostě jsem si tam sednul s kytarou, no a asi za čtvrt hodiny jsem viděl tolik, co za celý den na té farmě, že jo. Jasně. Takže ruce prostě stejně zničený sice, ale... Od té chvíle byla ta moje cesta jasná. Jasný, ale... Jo. No, a pak si teda pověsil jako farmu hnedka na hřebík a... No, já jsem to tak, jako záleželo, kde jsem zrovna byl. Třeba na Kanáry jsem jezdil čistě, tam jsem se čistě živil jenom
jako baskingem, že jsme prostě vždycky týden hráli, když jsme si viděli prachy, tak jsme zmizeli někam do přírody, kde jsme týden chodili po horách a když ty prachy došly, tak jsme se zase vrátili do toho města. Kytara zaparkovaná furt na svém místě. Ne, no já jsem měl tu malou cestovní kytárku od toho Holoubka, jak už jsem ti říkal ve vnitř. Já myslím, že to byl jako ten trombonista, víš, jakože budete hrát tady s námi příští rok, jo, ale máme jedinou podmínku, že si tady můžeme nechat trombon, jo, jako tak. No já jsem měl výhodu, že vlastně jsem měl celý ten svůj bejvák jsem měl na zádech a tu kytaru jsem měl přes rameno, že měl jsem malou kytaru, takže jsem byl naprosto mobilní a byla v tom jako neskutečná svoboda, jo, a i určitý druh romantiky. Ale jako jak to třeba chodí dneska v Praze, to nevím. Podle mě už v tom, jako já jsem to pojal tímhle způsobem, že čistě jsem prostě... To se bude muset zeptat někoho, kdo přijel do Prahy jako báskovat úplně zase odinut. Takže klidně pravdu jako, dneska vynechme. No. Taky jsem, ono totiž na té ulici nikdy nevíte, že jo? Stejně jako člověk nikdy neví, co najde v té popelnici. Že jo? Na což taky došlo, když my jsme si jako... Občas prostě to nesypalo a dělo se to třeba 3 týdny, no a pak jsme normálně i třeba kradli jídlo v krámech, že? Protože prostě jsme měli hlad. Je to tak? Víš co, ono nikdy nevíš, někdy si s někam sedneš a vyděláš prostě za 15 minut tolik peněz jako na jiném místě za celý týden. Jako to nikdy nevíš prostě, ta ulice je hrozně nevyspytatelná. Hele, tady v tom pořadu se dozví člověk jako spoustu věcí. Všichni mají ten to hudební život jako velký romantický svět, ale ona je to kolikrát velká řehole, takže všechno k tomu patří. No. Je to tak. Hodně záleží, co ti prostě sešle tmavahů, že jo? Jasně. No tak teďka pojďme jako reálně. Když jste byli třeba v nějakým jako dobrým turistickým místě, já nevím, asi centrum nějakého historického města, kde i ty lidi jezdí vyloženě s tím, že tam jezdí utrácet prachy, tak jak dlouho vydržíš hrát na ulici, když je jako horký den, jako je třeba dneska, tak to tam taky nevydržíš prostě jako 10 hodin, že? Ale ono je to se takhle nedá úplně říct, protože ono to je taky o tom, co ti dovolí ostatní báskeři, že jo, protože docela bývá na těchto těch místech přetlak, že jo. A taky zároveň, jestli se tam smí hrát, nebo jestli si s policajtama vysvětluješ jako v tu chvíli, jestli máš povolení, nemáš, nebo tak. Jasně, v ten moment oni lidi neplatí, když vysvětluješ s policajtama. Ale když nastane ten ideální případ, tak my jsme objevili jaký bezvadný město v Bavorsku, že jo, a to properu. Řezno a tam je, to má jednu obrovskou výhodu, to má krásný jako historický centrum, nádherný starý 300 metrů dlouhý most, Dunaj, že jo. A na druhé straně jsou taky jako historické budovy, ale není jich tolik. Takže ty turisti vlastně chodí přes ten most. A ty, když zaujmeš místo flek na tom mostě, tak ho nechceš pustit. A tam je to bezvadný úplně. Tak tam nocuješ, týden tam seš. Jasně, žádná básková policie tě odsaď nedostane. Nesmí se to přehánět, ale jako vydrželi jsme tam i hodiny hrát. 3-4 hodiny si myslím, že bezpečně. V kuse třeba. 3-4 hodiny. Jasně. No a jaký potom máte výdělek teda? No řekni. Ale jako určitě záleží na tom, jaký je počasí, kolik je tam zrovna lidí, jaká je nálada, že jo. Pochlup se. Fakt to mám říct, jo. Hele, měli jsme jednu... Číslo. Hele, tady Kuba definoval, řekněme, ten spodek, jo. Tak hele, ty lidi úplně neodradíme. My když jsme takhle vyráželi na ty naše vejlety, tak jsme teda měli to Řezno v podstatě takový první jako základní tábor, jo, řekněme. A protože jsme věděli, že tam to prostě sype a že si tam vyděláš zkrátka na ten benzín, aspoň na ten základ nějaký, takže jsme tam byli do té doby, dokud jsme si na něj nevydělali. A myslím si, že jeden ten výlet to bylo asi za 3 hodiny, že jsme si vydělali 650 euro, tak jsme tam takhle zaklapli a jeli jsme dál a bylo. Jo, takže to byl výlet do Itálie, no je to tak. No. Takže to nám vydělalo ten základ, no. Takže třeba i takhle to může být, ale zároveň samozřejmě záleží na tom, kde to je, no. Jaký jsou omezení a s tou policií samozřejmě a s nějakýma povoleníma, to víš, tím tam no tak o tom vždycky je řeč. Jasně, tak pojďme se bavit. Jedna varianta, ty jsi to nazval jako tichý hraní. Tichý basking. Takovým si zase mikrofon. Řekněme unplug basking. To je to něco, co praktikujete vy, já ne? Jo, to je vlastně, tichý basking je definovaný vlastně jako na akustický nástroje, nehlasitý a neozvučený. To znamená vlastně ideálně kontrabas a akustický kytary jsou slaboučký. A to je vlastně takový hodně průchozí jakoby na spoustě míst. Nevadí to, že jo.
takový ten basking, který když je dozvučený jako kombama a mikrofonem a tak, ten se definuje jako hlasitý a ten je hodně zregulovaný a ten už jakoby víc mnohem hlídaj a musíš si jakoby zhánět hodně povolení a je na spoustě mít zakázaný. Jo? Když to takhle v téhle jako akustické formě, což může být třeba housle taky nebo cokoliv, jako, tak je to v pohodě a to je benevolentní dost. Smůl má třeba trumpeťák, že? Je hlasitý. Jo. No a ty si vlastně řekl, že něco je jako zakázaný a zároveň jsme našli i nějakou tu nevůli jako třeba místních obyvatel, nějaká osobní zkušenost, že vás někdo hnal se smetákem, nebo? Hele, tam jde o to, že ono to není zakázaný zákonem, ale každý město v podstatě si to definuje jako vyhláškou. Takže člověk, jako když by jako opravdu chtěl jako by to mít poctivě, tak mu nezbývá nic jiného, než jako by najít stránky, že většinou to je na městských stránkách, v odboru nějaký ty kultury nebo něčeho a tam vlastně ty věci zjistíš. Praha je bez povolení, ale je hodně zregulovaná jakoby omezením. Jo? A pak jsou zase města velký, jako metropole, Londýn, že prostě, nebo na západě, že v Evropě, kde toho baskingu je hodně, tak tam člověk opravdu musí třeba i povolení jako oficiálně si zažádat a vlastně i zaplatit si jako místo. Částečně. Jo? Je to různý. Jo. A nejlepší je, že to je svobodný, že to člověk zkusí rovnou a hraje. No a počkej, já jsem se ptal na to, jestli vás i někdo jako vyloženě vyhnal, že ta nevole místních byla tak silná, že prostě řekli, tady hrát dneska nebudete. No hele, zažili jsme jinou story. Zažili jsme story ve Veroně, kde nás jakoby vítali na oko před prodejnou na hlavní ulici, ale zavolali nás policajty. Že? A ty už si s náma pak poradili. Jo, ty měli na to argument. Ty na to měli prostě argument, jak říkáš. Dobře, tak my jsme plynule dojeli až do Itálie a mezi to já jsem chtěl vložit písničku, tak už sice tam jsme, ale zahrajte nám ještě písničku.
jedna rekvizita, která bez báskování nebo u báskování nesmí chybět. A děkujeme Filipovi, že nás na to upozornil. No, obecně přijímání toho baskingu na ulici. Máte nějaký jako, máte zkušenosti, ale dá se to nějak třeba místopisně říct, ale na západě je to super, na východě je to lepší, sever, tam to mrzne, tam nejezdí vůbec. Co jste projeli? Dostali jste se, jako Regens si říkal, že je prostě jedno místo, kam jste jezdili často, dostali jste se až do té Itálie, ale tak třeba tady na té cestě nějaká zkušenost? No hele, když jsme dospěli do téhle fáze, že jsme si řekli, hele, 3 dny stačí, pojďme na týden, tak jsme vlastně dojeli tady, díky Kubovi jsme dostali tip a dojeli jsme až do Normandie, do Francie, do města Etretat. Takže Francie, Belgie, Německo, další rok jsme byli v Itálii, že jo. Vždycky jsme to vzali přes Německo, spíš na západ. Že obecně je to tak, že s tím baskingem je to, oni tam jsou na to mnohem víc zvyklí. Jo, že to má větší, asi tam tradici, víc lidí to provozuje, tak je to tam tak jako průchozí a jsou k tomu víc jako otevřený, no. Jako mám ten pocit. Dám. Já nevím, jestli s tebou můžu souhlasit, jestli to není předsudek. Jako protože jsem viděl třeba různý videa z Bulharska, z Afriky, prostě i ze zemí jako chudších vlastně, kde to možná naopak může být lepší. Akorát to nikdo z nás zatím neskusil, že jo? Já jsem taky vždycky holil jenom na západě. Jo, ale to vlastně nemůžeš říct, protože ty videa existují a řekl bych, že prostě se tam může jako na ulici hrát mnohem vlastně líp třeba než na tom západě bez těch regulí a tak. Jako, jo. To asi platí vždycky a ve všem, že no, některé ty země, když jsou sešněrovaný všim, tak něco je jako, tam já mám pocit, že i Richard Bona začínal na ulici, že jo? Víš, jako někde v tom Kamerunu. Jako. Ten dostal, jestli dobře cituju, to je na plovárně s Markem Ebenem, že on vlastně někde hrál takhle na ulici a někdo mu řekl, jestli umí hrát jazz. A on říká, že neví vůbec, jako o co jde, ale co to znamená, že kdyby to uměl, tak dostane o dolar navíc, jako za ten kšeft nebo něco prostě, a tak se to naučil, jako no. Prostě nikdo mu neřekl, že to je i těžký třeba, jako. No, on si prostě vyrobil, vzal, že prostě to je, jako, on si vyrobil nějakou svoji kytaru, že vzal nějak lanka z normé skola brzdový, že tak a vyrobil si nějakou kytaru. Těch videí chlapí taky spoustu, když si říkáš, na tohle nejde hrát a pak to vezme Richard Bona, to nechme na jiný. No, ale jako... Já už mám z něj mindrák dost velký. Jo, ale víš, jako, že klidně podle mě to tam normálně může jako jet, no, akorát prostě... my třeba si myslíme, že ne, ale... No tak jasně nepojedeš holit do Rumunska, že jo, to je jasný, jako jo, ale třeba to tam může být fajn. No, kluci ještě nevíte, kam se dostanete pod dnešku, jako, takže, no. Když to srovnáte třeba s barovým hraním, protože všichni máme zkušenosti s takovým tím takzvaným holením, že jo, to znamená, jedete pro lidi, ono totiž v obojí to má tu podobnost v tom, že nikdy nevíte, jaká ta odezva bude. Když jedeš jako signman kapereny, na kterou si lidi kupují lístek, tak většinou jdou s tím účelem, že si ten koncert chtějí užít. Jako, že jo. Když přijdeš prostě na firemku nebo na svatbu, nikdy nevíš, jaká je tam konstelace a to samý platí na té ulici, jestli se to potká nebo se to nepotká. Ale nějaký vaše jako osobní pocity z toho, že mezi tím holením a mezi tím hraním na ulici, v čem vidíte sami jako za sebe rozdíl, co vám přineslo nějaký zajímavý momenty? Hele, holení asi myslíš jako hraní po klubech, nebo spíš jako hospody, bary, takové. No, hospody, bary, jako no, že jste tam najatý, prostě víte, že dostanete nějakou gáži. Jasně, v podstatě se dá říct, že málo, je to takový jako řemeslo už, jo? Že mám pocit, že když hraješ někde v hospodě, pro lidi, kteří u toho jí, že jo, nejdou jako primárně na hudbu nebo na koncert, tak je to spíš taková jako doplněk té restaurace a málo kdy se stane, že by se někdo tak jako natchnul, že by prostě nějak strašně jako jásal u té hudby, spíš je to takový opravdu gastro, ale ta ulice, a to je docela jako vlastně zajímavý, já mám je daleko pestřejší, že jo, protože za prvé záleží strašně na tom, jak ty, jako co odevzdáváš těm lidem na té ulici, to znamená, jakým způsobem je zaujmeš a čím, což může být v energii té hudby, nebo jako v jakýmkoliv jiným typu sdělení. A nebo i kontakt oční. Že? Oční kontakt, cokoliv. Stane se tím mnohokrát i to, že třeba musíš odhánět, ne že bys byl ten, který obtěžuje, ale vlastně přijdou lidi a obtěžují tebe, že jo, jako při té produkci na té ulici. Mám jsem to naživo a docela musím říct, že jako hezký typ, ale povídej, no. No, tak to se nám mnohokrát stalo, že vlastně někdo jako má dojem, že
když je tam ta pozornost upnutá těch lidí na tu kapelu, takže tam vstoupí a jako samozřejmě se stane součástí toho show a je to je to trošku problém. No. Takže musíš třeba někoho zkáznit, a jako, aby odešel, a tak to se mi jako stalo. Určitě pojď. Ne, to je v pohodě. A, takže ta ulice jako je i v tom, že třeba chvíli hraješ a nic se neděje. Jako většinou ty muzikanti dělají takový jako sety, jo, že hrajou třeba 3, 4, 5 písniček pořád dokola, že takový sety a snaží se navázat samozřejmě na ten set co nejvíc procházejících lidí, tak, aby ve finále vlastně skončili nějaký ty peníze v tom futrále, který tady všichni vidíte. Říkáš to dobře, jo? Je tady ten futrál. Je tady futrál. A je tam i QR kód, posílejte. A vlastně jakoby ta činnost je opravdu soustředěná k tomu, aby se v tom futrále nějaký ty jako koruny objevily na těchto těch krátkých jakoby setech vlastně intenzivních. No nebo aspoň já mám tuhle tu zkušenost, nevím, jak kluci, tak třeba Kuba má nějakou jinou. Předáme. Ne, já s tebou naprosto souhlasím, jakože vlastně, že jo, do té hospody nebo do toho baru prostě přijde určitá sorta lidí, přijdou tam lidi, kteří tam jdou na večeři, že jo, do klubu přijdou lidi, kteří si koupí prostě vstupenku, jdou na jazz, dejme tomu třeba, jo. Na té svatbě hraješ prostě pro ty svadebčany a pro ty jejich rodiny a kamarády, ale na té ulici hraješ pro každýho a na té ulici se pohybuje úplně jakoby jakýkoliv druh člověka, že jo, takže je to vlastně v tomhle ta ulice jako dost těžká, protože je to hodně nahatý, jakoby hraješ prostě pro všechny sorty lidí, že? Pro který bys jinak normálně nehrál. Mně se třeba stalo, že jsem hrál pro mafiány, který prostě kšeftovali s kokainem, že? Na Kanárech. Kuba, já už si tě budem trošku na něco zeptat. Jako. Ne, ale víš co, no a pak na druhou stranu hraješ pro nějaký prostě zevlouny, který jako víš, jakože prostě tam opravdu jako... A vůbec celkově, když jsi muzikant, no tak ty můžeš hrát pro prezidenta a zároveň můžeš hrát pro úplnýho jako všechny možný, prostě pro kohokoliv vlastně. No. V tomhle je ta ulice těžká. Jako, no. Když Rytmus neboli Patrik Vrbovský říkal Příběh ulice, tak já myslel, že to je jako co má odžitýho na sídlišti, ale on prostě jenom je básker. Jako, jasně. Takže... Hele, ale abychom si neuzavřeli tím, že je to strašně těžké a že je to vlastně jako trošku náročný, tak stane se samozřejmě mnohokrát i to, že tam ty lidi opravdu jásají, připojují se, mají z toho radost, natáčí si tě, chtějí třeba si od tebe koupit CDčko, pokud ho máš, prostě přijdou si o něj říct vlastně. Někdy se stane, že tam opravdu hodí i docela velký peníze, protože jsou prostě nadšení a chtějí podpořit muzikanta, který má nějakou produkci, nebo jenom poděkuje, řekne, že je to super. A nebo se ti dokonce stane, že přijde někdo z ulice a zaspívá si s tebou nebo zahraje, protože zrovna jde okolo, má nástroj nebo zná tuhle písničku. A to jsou takový krásný okamžiky, který si myslím, že hlavně pro tyhle to jako stojí dělat, protože to je prostě něco, co není jako vymyšlený, je to prostě spontánní a to jsou jako krásný okamžiky. Jo, já jsem rád, že Kuba vlastně začal těma negativníma tématama na začátku, protože už to můžeme oni právě začovat. Tyhle ty krásný okamžiky trvají do té doby, než pak přijde ten policajt. A to se stává i u což, jiných což jsem jako, co jsem zažil, jo, že prostě v nejlepším přišli policajti a normálně to jako rozpustili a lidi nadávali, zastávali se nás a prostě nikdo s nima nehnul. No. Děvčata už sundávali spodní oblečení, už to vypadalo všechno skvěle a takhle to dopadlo. Všechny barvy na ulici, zažiješ všechny nálady. Já jako znám některé vaše rodinné poměry, takže jako nemůžem přiznat úplně všechno, ale stalo se vám, že jste dostali telefonní číslo jako, nebo adresu? Propálím historku, stala se nám věc. Tady Pája vždycky zaujíme. Jako. Já? Krásný chlap, stojí, hraje na kontrabas a zpívá. Že? Přijeli jsme po roce do Řezna, ale přijeli jsme bez Páji. A šla kolem holka a zeptala se nás, kde máme toho krásného kontrabasistu. To se fakt stalo. To je krásný. To bylo před 10 lety. To chce písničku, kluci. To chce písničku, tohle to nejde jinak. Tak co si zahrajeme? Českou, jasně. Dobře. Co se mi může hodit? Šmitec. To už jsem někde viděl. Tak život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Život plyne,
smrt je jako moře. Každý k moři dopluje, někdo dříve a někdo později. Kdo v životě miluje, ať nestrácí naději. Až uvidí v životě zázraky, které jenom láska umí. Zlaté rybky vyletí nad mraky a pak jak voda, kterou láska ve víno promění. Láska, že je náhoda a bez ní štěstí není. Ale prostě jsou to ty nečekaný momenty, který se ti v tom klubu asi nestanou. Vítr asi vítr máchale. Já jsem si vzpomněl, shodou okolností se to taky stalo v Řezně, jak tam přišel zrovna ten jako neočekávaný host do té produkce a jak se s ním vypořádala ta kapela. On to byl takový brass band asi jako, a on tam byl i festival zrovna, takže nevím, protože hráli docela hlasitě, takže klasicky, já nevím, třeba tři trumpetisty, tuba, jako pozvou. A teďka ten člověk tam jako vtančil, nějak tam se pokoušel s ním nějakou produkci a oni na tu situaci byli jako absolutně připravený. Hodili si mezi sebou nějaký signál a jako oni ho okamžitě vtáhli jako mezi sebe a jako začali ho tam vyzdvihovat jako tu hvězdu a všichni mu troubili do té hlavy, že on zase takhle jako odpochodoval jako pryč do nějaký boční ulice a už se tam nezjevil, jo? Že některý kapely prohrál, normálně prohrál. No, někdy se na to dá připravit. Když byste chtěli dát nějaký, nebo když byste chtěli dát tip lidem, kteří ještě to neudělali, tak čím byste jako nakopli říct jim, proč to udělat? Co je ta pro tebe ta první věc? Jako? No překonat jako strach, že jo? Je to jako výzva vlastně vylíst, že jo? Tak zásadní věc, první, co bych udělal, nacvičil bych jednu, dvě písničky, a šel bych to na 10, na 15 minut zkusit, když to člověka láká. Těžký je to možná jako sám za sebe, jenom jako solo. Já to třeba nikdy nedal, jo. Já vždycky k tomu radši vzal kluky, jo. A v partě, ale prostě udělat písničku, jednu, dvě a vyrazit ven.
Jo, tak, no. A to, co od toho vlastně jako máš očekávat, tak se máš jako nastavit, protože jako nastavit se na to, že to bude trapný, je jako asi to nechceš, že jo? Tohle to jako málo koho motivuje, ale to, co ti to jako tobě přineslo, tak co by si takovému člověku řekl, že to je to první, co může ale od toho očekávat, nebo měl by od toho očekávat? Já bych řekl, že všechny ty představy dopředu budou úplně jinak vlastně v realitě. Že vlastně je to cesta a musíš jakoby trošku na ní nastoupit a odžít a zažiješ tam vlastně všechno. Takže netrápit se tím, jestli jo nebo ne, když to člověku jako pne a má to chuť zkusit, jak Kuba vyprávěl, jak začal, jo, tak s tou historkou, jak jsi šel před ten obchod. Jo, jo, místo práce na farmě, jak si prostě... Jo, no, když... Nebo ještě jiná... Ne, no já jsem nějak, já jsem to prostě chtěl zkusit, a to jsem byl malý kluk, mě bylo 9 asi, jo. A šel jsem u babičky na vesnici v Netvořicích. Jsem prostě šel zahrát, myslím, že jsem hrál nějaký Komáři se ženili, ještě jsem to i zpíval, asi 3 písničky a prostě šel jsem si tam sednout před obchod, jo. To byla malá vesnice, tam žilo, tam všichni mě tam znali, že jo. No a prostě dostal jsem normálně 10 korun tu papírovou, že jo, a čokoládu, no a běžel jsem domů a teprve pak jsem jako jim říkal, že jsem byl v tom krámu. Mami, chci hrát na kytaru. A pak jsem teda, a to už jsem byl asi v pubertě, a to se tady ještě hrát nesmělo, a rozhodl jsem si, že pojedu do Drážďan, jo, vlakem prostě, na ulici. Tak jsem jel a teď jsem prostě byl strašně nervózní, že jsem furt chodil po tom městě a nemohl jsem najít místo, že jo. Každý mi připadalo jako špatný, že jo. Furt jsem jakoby to... No a nakonec jsem našel jeden flek, takový docela dobrý, tak jsem si tam set asi na půl hodiny a vydělal jsem za tu půl hodinu 1 euro, za který jsem si pak koupil na tom nádraží koblihu a jel jsem zase domů, že jo. Jako, takže takhle, to byly začátky. Tak i ona. A tak to je dobrý, že tě to jako neodradí, protože všichni máme i ty zkušenosti z toho jako institualizovaného hraní, že ti někdo prostě řekne Zuška, musí se jít otrkat, tak sami si to pamatujeme. Nebo jako kantoři jsme to zažili, že tam ty děcka strkáme na ty pódy a v té Zušce. A taky to prostě jako ze začátku dost bolí, že jo. Prostě ať už to učitele, tak ty rodiče, no, tak ty spolusedící, tak ty děti. A pak když už to vydrží nějakou dobu, a v dlouhém plánu to smysl má, že někam jako dostane. Přesně, jasně, přesně. Jasně. Pavle, máš k tomu ještě, tebe jsme vynechali. Jasně, no pro mě ta ulice je vlastně jako dobrodružství velký hlavně, jo, protože tam, jak jsme se o tom už bavili, se to mění každou vteřinou a jako vlastně není to nic naplánovaného. A když k tomu ještě někam cestuješ, tak samozřejmě to znamená někde spát, že jo, tak to většinou nejsou hotely, že jo, co se budeme vyprávět, jo. Takže i tohle k tomu patří nějakým způsobem se živit a opravdu si vlastně na té ulici na to na všechno vydělat. A tak je to o tom, že na té ulici se strašně moc vyhraješ jako muzikant, jo? To znamená, protože ta je neúprostná, jo? Ta prostě buď fakt dáváš, anebo nedáváš. A čím díl to děláš, tak získáváš samozřejmě tu větší jistotu v tom, co děláš v té muzice, což se ti určitě moc a moc vyplatí potom při tom hraní třeba na těch pódiích, který už je jako trošku na jiný úrovni, a co třeba jsou to koncerty a vlastně máš už tak nahráno a takový, řekněme, nadhled na to věcí, že tě to třeba nerozhazuje tak, jak by třeba se to mohlo dít. Je to dobrá terapie, určitě. No, to je určitě. Takže pro chlapy doporučuji, pro ženy nevím, jak na ulici teda, to se přiznám, že nevím, jak to mají ženy na ulici, ale pro chlapy je to takový, ty, co nebyli na vojně, tak zahrajte si na ulici, je to asi možná trochu podobný. Pořiďte basu, to ještě... Jasně. Že máš těch 25 kg sebou. No jasně, a tak samozřejmě to je basking s autem, že jo, to už jako nějak dělat nejde, ale třeba co se týká toho spaní, o tom jsme zažili taky neuvěřitelné věci, že jo, jako, kde různě jsme zkoušeli, že jo, jenom ve skvotu jsme spali, veď ve Francii. Mně osobně, já mám největší zážitek právě z Etretatu, o kterém tady už byla řeč, kde jsme teda byli týden a hráli jsme na kolonádě vlastně u toho moře. A já jsem tam strašně rád spal právě na pobřeží, víš, jsem si tam byl taková oblásková prostě pláž, tak vždycky, když už odešli všichni ty plavci, tak já jsem si tam jako vyndal spacák, který jsem si dal do futrálu od basy, že jo. To ty určitě taky znáš jako basista. V tom jsem si ustal, zapnul jsem si to, že jo, ty obě nohy strčil do toho místa, kde je krk, že jo, takový jako housenka prostě. A bylo to boží, protože usínáš a šumí ti takhle to moře, viď? Ty prostě pomalu usínáš a ráno se zbudíš třeba v 5 a přijíždějí rybáři s těma úlovkama, víš, a ty se na ně díváš, jak vykládají ty sítě.
Hele, fakt, to bude romantický. A sjížděj se do Moravce na kole a nakládaj si ty humry takhle do těch klícek na ty kola ve Francii. Jsou krásné zážitky, které asi nejsou jako moc sdělitelné, ale to je veliká romantika, takže mohu doporučit. Basking. Pro romantické kontrabasisty vlastně neexistuje jiná životní cesta, že jo? Ne, vůbec. No a taky jsme se bavili o tom, že vlastně za tu dobu poznáte jako spoustu lidí. Některý poznáte prostě na 2 minuty, že si tam před vás stoupnou, užijou si to, co tam jako vytváříte, nějakou hodnotu. Stalo se i někdy, že právě vás ty lidi jako pozvali, pohostili, nebo právě jste se dostali... Ten squat, to byla asi nějaká narážka, že prostě to asi přišlo jako pozvání na tom, díky tomu hraní, ne? Nebo to jste si jako nenašli na bookingu. Squat je jedna věc, no. To jsme si nenašli na bookingu, to ne. Ale jako hledat jsme ho museli chvíli, teda. To je zase pravda. Jo, ale našli jste squat, jako protože jste ho hledali. Nebylo to tak, jako že hrajete na ulici a přišel člověk a řekl, hele, mám tady super pití, jako a stavte se večer tam a tam, budeme pokračovat. Šli jsme na vlastní pěst. Jo. Na vlastní pěst. Jo. Hele, to pozvání jako vlastně jsme dostali, jo. Sice to nebylo do squatu, ale vlastně většinou, nebo děje se i v těch takových místech, kde se jako kumulují turisti, že jsou tam ty restaurace a občas se stane, že dostaneš pozvání, aby si naopak šel vyšší level muziky, a to je to pozvání třeba, že hrát v restauraci místo té ulice. Takže to jsme třeba dostali právě v té Francii. Bohužel jsme ho už nevyužili, protože druhý den jsme museli odjet domů, protože jsme měli to svůj profesionální angažmá, který jsme tady v Čechách museli plnit, takže jsme se zbalili a mohli jsme být o týden díl u moře, viď? Takže spíš takhle, ale jinak asi, no to víš, to už je zase jiný level, to už není basking, to už je prostě normální vydělávání s muzikou. Jo, jo, škoda, že nedopadla, škoda, že nedopadla. Musel tam zajít i zvednout. Jo, budete se tam muset vrátit. Budete se tam muset vrátit. A jak to mají báskaři mezi sebou jako navzájem? Stalo se někdy, že jste se potkali s někým, kdo vám byl prostě sympatický, zahráli jste si s ním? Spíš ta pozitivní, tak Kubovi nedávat. Nebo, jo, vlastně, všechno řekni, všechno řekni. Tam má Kuba velmi pozitivní. Jako. My jsme potkali jednou takový zajímavý baskera, že, který prostě přišli jsme do nějakého města a viděli jsme tam dobrý místo, takovou lavičku, sedli jsme si, zašli jsme hrát a v ten moment prostě přišel jaký cigoš a říkal nám, hele, to je moje lavička, tady hraju už 12 let. A normálně tohle, když řekl, no tak já jsem úplně pokorně, jako jsem si říkal, tyjo, on tady hraje 12 let už na té lavičce, jo. To je teda velký jako respekt, protože na to bych já neměl, jo. Ale nakonec to dopadlo tak, že jsme se s ním domluvili, že se tam nějak budeme střídat, prostě, jo, on byl nakonec střícnej, takže prostě... Ale vlastně, ale nepřidal se prostě, jako nezahráli jste si třeba spolu, nebo stalo se to někdy? Jo, s někým, jako s tímhle, asi s tímhle zrovna ne, ale někdy s někým jsme ale si zahráli. Nějaký video jsem slyšel. Jo, jo, je zajímavý video docela, to zachytil právě kamarád Štěpán Holoubek z Tenerife. Najdete to asi pod Kuba Duša Tenerife, mám pocit, a tam právě hraju s nějakým cigošem rumunským, který tam jako uvíznul na tom ostrově a pak jako si hrozně stěžoval, že se vlastně o tam teď nemůže dostat a že je tam uvězněný a že si jako nedokáže tím baskovaním vydělat na to, aby se o tam teď dostal. No nicméně, když jsme dohráli, tak mě pozval na pivo a koupil místo toho flašku kořelky, že jo. Takže jestli to jako dělá denně, tak se nedivím, že se to si... Tam jsou různý jako případy, jo, který tam vlastně skončejí na těch ostrovech a nedostanou se o tam táť, jo. A pak třeba začnou hodně kalit a to jsou občas jako smutný existence. No ale s tímhletím cikánem právě tam je to video. A je to jako autentický hodně, jo, to klidně si to můžete pustit, to si, nevím, je to třeba 15 let starý, ale právě, že tam mám ten bágl vedle sebe, že jo, je vidět, že jsme na těch cestách a tak, takže to video vlastně mluví skoro za vše, co jsem tady dneska řekl. Kluci, a doporučení pro mladý začínající báskery, protože ono někdy vybrat to místo, taky... Jako jsou s tím spojený, jednak, že chcete jako zaujmout ty lidi, nějaká promenáda, kudy jako chodí, ale určitě se hrá třeba i v nějakém parku, ne? Nebo? Hele, park asi jo, ale fakt nejlíp funguje jako historický jádro nějaký, centrum města, most, že jo, řeka. Je to vždycky nějaký místo, kde jaksi se musí projít hodně lidí nějakou úzkou uličkou, jo? To znamená, ten most je samozřejmě ideální. Východ z Hlaváku. No, no možná, že by tam, třeba by to tam taky fungovalo. Kdyby to nebylo na Pražském Hlaváku. Ale je to tak, no. Turistický, no. Musí to být turistický, že vlastně ty lidi, co spěchají někam z práce do práce na nákup a tak, tak ty tolik pozornosti jako ti nevinou, ale opravdu ten básky...
Já jsem jako stál před Kolbenkou a tam jenom, čekat, jako až přijede prostě tramvaj. Já můžu skočit, já mám trošku jinou zkušenost. Já jsem vlastně vyholil, nebo jako na ulici jsem viděl nejvíc na takových míň frekventovaných místech, protože ty se jakoby ztratíš v tom davu, víš co. Opravdu jsem jako hodně měl úspěch právě na místech, kde těch lidí moc nechodilo. A vlastně paradoxně skoro nejvíc jsem jednou viděl v nějakém podchodu v noci, když tam chodili lidi jako z centra prostě bydlet, že jo. A chodili tím podchodem a my jsme s tím kámošem jenom tam prostě seděli, že jo, popíli jsme pivo a vždycky jsme jenom viděli, že do toho tunelu někdo vlez, tak jsme začali hrát, že jo. A většinou ty lidi hodili, ale prošli tam třeba dva lidi za 10 minut, ale vždycky hodili, protože to byly nějaký párečky, že chlapík se chtěl vytáhnout před ženskou, vzali do kina, víš, tak jako hodil. A vlastně... a tam si měl, to musíš říct a musíš tam mít tu návnadu, že my se to zavřeli, ale prostě tam musí se válet ta 50 eurovka. Ne, tak jasně, to je aby, základ. Aby jako to nebylo to trapný, jako... že tam házíš euro, že jo, takže to je... Nejdřív jako vyndáš ty prachy, pak teprve rozbaleš nástroj, jako to je jasný. Pravidla neexistují, určitě to nejde. Jasně, jasně. Kde jste byli nejdál? Normandie? Nebo... Ale Kanáry. Co, Kuby? Ty jsi byl taky, Ludvo. Dvakrát. On tam totiž, my jsme byli kvartet a on nám tam ten kámoš uvíz, že jo. A kolik vás bylo? Ty a brácha? Tři. Já a brácha, že jo. Ale bráchu nemám, samozřejmě. Ne, hele, byli jsme kvartet a kámoš Tomáš Stehlík, vynikající jazzový klavírista, pianista, on tam žije, že jo. Takže vlastně já tam jezdím čas od času za ním. Jednou za 4 roky, Kuba tam jezdí častěji, Štěpán Holoubek tam žije přes zimu, Kuba tam žil na Kanárech, takže Kanáry přes zimu, jako, dobrý, to je docela daleko. To. Jo, určitě. Jsi někde dá Nebyl. A když nejedete na nějaký to místo, kde máte, řekněme, nějaký zázemí u někoho a jak dlouho jste vydrželi třeba jako v tom autě, protože to je asi teprve ta zkouška té odvahy, že jo? Hele, pro nás je spíš limitní, jak dlouho máme čas mezi koncertama oficiálníma, jo? Takže my jsme zatím, co jsme dali dohromady, vždycky bylo jako třeba 5 dnů, nebo jako já jsem na těch Kanárech v zimě to je lepší, tam třeba 10 dám, 14 max, jo? Ale je to spíš odvisí, že se musím vrátit za prací, tak za hraním, jakoby. My to hned tě neřekneme, dobrý. To není, jo? Ne, je to tak. Ale Kuba třeba cestoval měsíce, že jo, jako v kuse třeba, jakože. Ale to jsem samozřejmě přetrhal jako mosty, tady jsem spálil, že jo, já jsem potkal ženskou z Francie, takže s ní jsem odjel nejdřív do Francie a ona... Konečně když... je v tom ta ženská, na to čekám celou dobu, dík. Potom, když to jako prostě zlodila se mnou, no tak já jsem se rozhodl, že prostě to, a takhle jsem k tomu jako přišel, že jsem začal hrát na té ulici, no. Ale to bylo vyloženě, že jsem tak žil, že jo, že třeba 3 měsíce jako vlastně člověk už v tom pak byl hodně, no. A jako psal jsem si i deníky o tom, zajímavý, jako třeba to někdy vydám. Ale ne, vždycky to bylo... To už teďka se stalo povinností. Jako ne, vždycky to bylo pozitivní, jako musím říct, že třeba dneska, už ve svém věku dneska už bych jako do toho nešel, že jo. Ale jsem rád, že jsem to odžil, že jsem na to jako měl nějakou tu potenciální odvahu do tohohle jít, protože to byl, je to silný jako zážitek životní, jo. Ale není v tom, je v tom i trošku temno, jako, jo, v takovémhle způsobu života, jako. Nám se nachyluje malinko čas. Měl by někdo z publika dotaz? Já to jenom řeknu do záznamu, jestli to místo je důležitý jako zvukově. No vlastně ty kritéria, který jasně. Ještě mimo to jako vybíráte, to proč si vlastně hledal v Drážďanech půl hodiny to místo? Tak ale co... ono, jasně, určitě. Ono jako když to děláš jako delší dobu, tak už potom to fakt vychytáš, odhadneš, máš na to cit, prostě víš už potom, kde to bude dobrý a kde ne, jako jo, to člověk si to vytříbí, jako ze vším, co děláš prostě furt dokola, tak to časem vychytáš, tady, že taky už s tou kamerou neřešíš, prostě víš, jako jo, tak stejně je to s tím baskingem, no dneska třeba, já jsem na ulici nehrál třeba 10 let, 15 let třeba, takže dneska už bych taky tápal, jo, ale tenkrát jsme na to ale už měli čůl. Ale koukej, kolik je tady lidí, že jo? No, my jsme vždycky to měli tak, že jsme vždycky objeli celý ostrov a všude jsme si zahráli, všude, jo. A pak jsme se vraceli na ty místa, kde to bylo dobrý, prostě, takhle jsme to dělali, no. Nejdřív jsme vyzkoušeli všechno a pak už jsme jenom, jakoby, jezdili na ty. Prostě profíci. Prostě profíci, jasně. Rutinéři, to se pozná. Láme se to v druhém kole prostě, když v tom ostrov objíždíš. Pánové, tak závěr bude na vás. Jo. Já děkuju, že jste
dorazili. Děkuji vám, že jste nás obohatili. My ti děkujeme za pozvání. Díky moc. Díky moc. Jsem rád. A děkuji, že jste přišli i k nám sem do Modřan, že jsme tady možná i položili tradici toho, že se tady venku častěji něco odehraje i mimo nějakou festivalovou sezónu, kterou tady máme. A mějte se krásně, hudba nevymáchaná, a tohle byli mý hosté. Mějte se, ahoj, díky. Díky. Děkujeme. Ahoj, díky. Ještě? Jo. Jo. Vítr ti to vyřeší stejně za chvíli. Vítr to vyřeší, jo. Neboj. Čas je omezený. Takhle. Raz, dva, tři. Děkujeme vám za pozornost. Pánové, co děkujeme.